se omlouvám. Možná, že jestli se nezakopli, jsme klíče. My jsme ztratili od auta. Už jenom se mrknul pod stůl. Vás nevím. Cože? Vám se ukápl otázka. A nemám klíče. Kde bych jim měl říct? Prosím, volejte. Nemáš v kavence? Já už nic nevím. Já bych řekla, že ne. Ale možná teď si mám takový pocit, že se sem je tam. Já jsem tě dával. Ale teď máš pravdu. Vzala jsem je, dala jsem je do kabelky. Přesně si ten pohyb pamatuju. Počkej, nebyli na pokladně u baru? Ale nic tam neleželo. No jo, no protože jsem je dala do té kabelky, jo. Že jo? A ani u krbu neleželi? Ani tam, ani nikde jinde. No jo, no protože, protože jsou na záchodě. Cože? No jist. Na záchodě? Ano, teď já jsem je vzala a položila na umyvadlo. Na umyvadlo, jo? Přesně si ten pohyb pamatuju. Jo? Ty si pamatuješ přesně každý svůj pohyb? Každý. Akorát teda někdy nevím, kde ho dělat. No teď ty jsi na záchodě vůbec nebyla. Ježiš, no jo. Ještě ke všemu jsem na záchodě ani nebyla, že jo? Dej sem tu kabelku, dej sem tu kabelku. No tak se podívej sám, no někde tam něco hledám a... No to, ty se zvázně, co to děláš? Podívej se na to, podívej se. No podívej se, podívej si něco našla, podívej si, co všechno taháš sebou, podívej se, podívej se. Já to všechno potřebuji. Jo, prosím tě, na co potřebuješ ty papír, to mi vysvětli. Co s ním mám udělat? Tak smrknu, strčím, pak je jich plná kabelka, buď rád, že jsou to kapesničky, to není třeba toaletní papír. Prosím tě, a na co potřebuješ baterku? No. Abych jít našla, když ty kabelce něco hledám. Jo, no to je výborně. Co je tohle, prosím tě, klíčenka se žábou? No, to jsou klíče od chaty na Lipně, víš? On se to líp pamatuje, jakože žába, kvákvá a chata u rybníka. Jo. Aby to bylo logický, víš, to je důležitý. No, logická, no. Tohle je klíčenka se sáňkami, jo? To jsou jako klíče od chaty na horách, jo? Ne, to jsou klíče od sklepa, my tam máme sáňky a lyže. Jo, no, prosím tě. Je, a tady co je tohle? No to je samplík, ne? Samplík od toho. Antenka, víš, on mobil. Jo, to já už chápu. Ne, každý kabelce musí být samplík od mobilu. A kde je zbytek toho mobilu? Jsem ztratila, ne, jinak by to byl. Jo, a přitom já si přesně ten pohyb pamatuju. Jo. Jsem vzala mobil, dala jsem ho do kabelky a ono z toho zbylo akorát. Akorát ten čudlík, no to je, to ono to nechápu. Já mám někdy pocit, že ta moje kabelka, že jaký bermudský trojuhelník, rozumíš? Tam ti už zmizelo věcí. Tak si tam můžem zbyt, tady ještě brní kabelka, to je popelnice. Podívej se. No, co je tohle? To je diář, ne? To jsi viděl někdy už. No to vidím, ale co je to za chlapa v tom diáři? Stoj, strko, to do cizích věcí hledáš snad klíče, ne? Se uklidni! Se uklidni! To je klidné. No a to nemáte něco volného? Já se omlouvám, ale to je všechno plný úplně. Jo, úplně všechno, jo. No, byla by to jedna taková služební. Co služební? No, zašívárna. No ale, jestli chcete, tak... No tak... No co mi zbývá, že jo, když ztratila klíče? No a autobus do Prahy? Ten už je dávno pryč, paní. Je takhle. A vlak, ten tady nejezdí? Už leta. Kam? Přece nebudete spát tady někde v sedě, na židli. Pojďte. Pojďte. Není to nic moc, ale doufám, že to bude stačit. Jo, a co to je vůbec za auto? Máme to stříbrný. Tak se nebojte, přespíte, posnídáte a všechno bude v pořádku. Mám výborného kamaráda, on se vám o to postará. Prosím vás, je ten kamarád automechanik, jo? No, dělá s autama, tak je to asi automechanik. Jo. Tak běžte tam nahoru a první dveře vpravo. Tady máte klíč. Jděte sem, ona by zase ztratila. Jo, no já bych je zase ztratila. Jo. Strašná díra. No, zašívárna. Co bys chtěla? Bohužel pětihvězdičkový hotel na dálnici ještě nepostavili. To je neskutečný. No to je. Já bych to měl někomu vyprávět, tak mi to nikdo neuvěří. No tak to nikomu nevyprávěj, že... No, promiň. No tak co, máme tady všechno, co potřebujeme, ne? Tamhle to vypadá, že tam asi je záchod, ne? Hele, tady jsou hlady toaletního papíru, by nám mohli na dešek stačit. Postel taky vypadá celkem čistě, že jo? Je, hele! No, to už bude pár dní mrtvý. No máš pravdu, no je to tady hrozný. Tady prostě příšerná oprejskaná lednička, stará manželská postel, nějaký příšerný... Ježišmarja! Co Ježišmarja?
Ježíš Maria. To je situace, vy. Co? Ne, to jak v nějakém blbém vtipu, nebo co? Co? Ne, jak je to, víš, takový ten starý, jak ten šéf a sekretářka jsou na té služební cestě a ona mu nakonec říká, to je ale macek, pan Ježíš, co to mám? Co, co děláš? Ale zavolám Julince, ať nemá strach. Jo, a co jí chceš říct? Co bych jí řekl? No ne, na to se právě ptám, jako co jí chceš říct. Co bych jí řekl? No ne, jako to jí řekneš, ale ona ztratila klíče od auta, musíme přespat motelu na dálnici, jedinej volnej pokoj je s manželskou postelí, ale neboj se, miláčku, nic se nestane. Ano, tohle přesně řekl. Přesně tohle ti nikdy neuvěří. Prosím tě, proč by mi to neměla věřit? Podívej se, my si totiž říkáme všechno, víš? My si důvěřujeme, víš? Tak jí to řekni. My si důvěřujeme. No jo, ale tohle to mi neuvěří. Já jsem ti říkal, sakra, nezastavuje motelu na dálnici. A kdybych se počurala. Ale ty jsi na záchodě vůbec nebyla. Protože už bylo pozdě. Julka? Jo, Julinko, ahoj, ahoj. Prosím tě, stala se taková nepříjemná věc. Co se stala? Jste pourali? Takhle, já totiž dneska večer nepřijdu domů, jo? No je to moje vina, Julie, moje vina. No takhle, ona totiž, ona ztratila klíče od auta. A tak se dneska vyspíme spolu a bude, no. Leono, cože se vyspíte? Počkej, čau, Julie, čau. Cože? Jak to, že jsi ztratila klíč? No, já jsem blbá, no. Jak jsi mohla ztratit klíče od našeho auta? Ne, počkej. Automechanik má otevřeno zítra hned ve 8, jo? Takže pak bychom mohli stihnout tu schůzku v té Bratislavě, jo? A večer ho máš doma jak na koni. No, jak tak koukám, tak to máš dobře vymyšlený, že jo? Bude? Jseš taky sekretářka, že jo? Cože? Jo, takhle. Hele, čau, dej mi Oskara. Jo, jistě, já ti ho dám, samozřejmě. Čau. Co ti řekla? Ona se snažila být vtipná, myslím, že je trochu naříčvaná. Haló, Oskare? Oskare? No, Julinko, cože? No, jsme tady v motelu na dálnici. Na jednom pokoji? S Leonou? Jo, jasně, já tě nějak blbě slyším. Co, cože? Doufám, že tam jsou manželský postele. Manželský postele? No je tady, co naděláš? Ne, tady nejsou žádný manželský postele. Ne. Tady jsou postele rozdělený. No. Jaký rozdělený? Tady je postele jak kráva. A nedají se spojit. Prosím tě, jak nejdou spojit? Postele přece dáš v obě dohromady a dají se spojit, ne? Šoupneš k sobě, ne? Co? No já nevím, proč se nedají spojit. Hele, proč se nedají spojit? Tak ti řekni pravdu, dej si důvěř, že to máš lepší. Já neumím hrát, řekni jak tu. Julinko, prosím tě, víš co, já ti dám Leonu a ona ti všechno řekne, já si totiž musím odskočit na záchod. Tak moment, já ti dám Leonku. No tady, vem si. Já si musím stěknout. No, cože? Tak jak jsou ty postele? No, postele? Co je to za postele? Proč nejdou spojit? No jistě, jsou tady, ano. No to já vím, že to jsou, já bych chtěla vědět, jestli jdou spojit, víš? Holka, ty nespojíš. Proč nespojíš? Co, proč je nespojíš? No, ty vydáváš otázky, proč je nespojíš? No prostě, protože jsou to palandy, že jo? Jo, palandy. V motorestu. No tak to bych teda chtěla vidět. Ne, počkej, to zase nejako, že by to byly palandy, že by tady byl motel, kde mají palandy, oni tě měli plno, jo. A tak nám půjčili pokoj svých dětí, který poslali na dovolenou k babičce, čověče. Dvouletý dvojčata, sami jezdějí vlakem, že jo. To není jako ty vaši zpráci, co se postrávali ještě ve třetí. Cože? Jaký zpráci? Ježiš, co to mělu. Hele, Oskar už se vrací z koupelny. Já ti ho dám, jo. Jo, čau. Ty musela říkat takový kraviny. Ty jsi lhát, musíš, aby ti věřili. Pravdě nikdo nevěří, sám se s tím zač. No, Julinko, co? Ahoj, no už jsem zpátky. Jo, bezvadný, to víš, že všechno v pořádku. Jo, tak ty jsi spokojenej, na palandě. Hele, tak to já ti ještě zavolám, jo, doufám, že nebudeš mít vypnutý telefon. Tak hele, tak já už jdu spát, já jsem strašně utahnej. No, to já taky, utahaná. No. Co tam tak řve? Taky říká, že je utahaná. No já sotva pletu nohama. Jo, to ona sotva fakt, to je pravda. No. Já se tady na palandu nevylezu. No, to zase abych byl já nahoře, no. Oskare. Juli, já ti zavolám zítra ráno, jo? Tak papa, ahoj, dobrodobro, čau, ahoj. Co ona to dělá? Co? Chápeš? Ona snad na mě žárlí. Rozumíš tomu na mě? Po všech těch letech. Ona možná teď půká vsteky. Jo? No a co? A ten tvůj Albert to snad ne, nebo co? Albert? Jo.
To je jiný formát, rozumíš? Jo. Sť. Jo. Sť. No tak mu zavolej. Cože? Formátovi. Aha. Není problém, že jo? No? Až budu cítit, že mu chci zavolat, mu zavolám, ještě to necítím. Tak tady máš telefon, mu zavolej, až to bude cítit. Tak dobře, není no, tak. Problém. No. Mu zavolám, ale z hotelovýho, jo? No, prosím tě, ale moment, ty mi ho vytoč, ale buď pak tiše jako myška, jo? Ať mám větší manipulační prostor. Kolik má číslo? No tak voláš mu každý týden, nevíš, jaký má číslo. Jsem teď sama v té hruze zapomněla. No, teď nevím, no. Zvědavej na formáta. No, tak to já taky teda. Brnknu, že jo? No. Není problém, no. Tak stojíš jako tak blbě volá, když... No tak co formát? A nebere to! Ale to počkej, vydrž. Vydrž, no. Tak co mám držet, když to nebere? Tak prostě... odskočil třeba, no. No tak tomu nebudu přetrhovat. Ale nic mu nepřetrhneš, neboj. No ale já nebudu plejtvat proudem. Ne, není to tvůj proud. Víme, tak když to vyobne... Je! Čau, ahoj. Je, ahoj, puso. Ahoj. Čau, lásko. Jak se máš? Zaza. Jo, celkem dobře. Jsem v práci, tak ťukám tady do počítače. Co ťuká? Jo, takhle do počítače. Ty ťuk, no ty jsi pracovitý. Ty seš tak milý. No a čekám na tebe. Je, ty jsi hodnej, no, hele, ale miláčku, mně ti se stala hrozná věc. Co se stalo? Snad jste nebourali? Ne, počkej, klídek, to zase není až tak hrozně. Hlavně, ono se to ani nestalo mně, ale Oskarovi, no. Cože? No, představ si to, že on zmizel. Cože? Oskar zmizel? No, ale on zmizel. S hnutím Háre Krišny. Záre co? Cože? Co? Záry co? No, představ si jo, že najednou přišel a začal dělat takovýho Háre, Krišna. A já mu říkám, co to děláš? A že se musí stát vegetariánem, že to musí rozšířit po celém světě. Ty jsi se zbláznila, lepo? A prý jsem se zbláznila, když jsem mu to chtěla rozmluvit. A Julka už to ví? Volala jsi to? Především Julii, jo. Ty to říkat nemůžem. No, cože? Jo, že ona ani tak to s ním nemá, holka. Jo. No, miláčku, víš, jak si myslím, že to dopadne. On se s nima vyspí někde v Příkopě, že jo, do rána ho to přestane bavit. S tím schůzku v té Bratislavě, že jo. A telefon se. Jo, určitě, počkej, já se to podívám. Je tam 5, 6, 8, 8, 4, 3, 8, 4, 3. 4, 3, jo. Jo, tak pa. Jo, tak když tak zavolaj, pa. Pa, lásko, jo, čau. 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 To je výborný. Teď abych se oholil a nosil copánek. Teď já teď nemůžu s Albertem ani na oběd. Proč ne? No, proč ne? Protože mu musíš žrát jenom mrkev. Když mě nějak honem nic lepšího nenapadlo, rozumíš? Prosím tě. Klídek. Jsi klídek. Teď on už léta nevnímá, co mu říkám. No jistě. Například, jo, to není tak dávno. Jsem jela na víkend do Konga zachraňovat gorily před vyhynutím. Taky mu to nepřišlo divný. Rozumíš? Do Afriky na 3 dny. Počkej. Ty jsi byla přes víkend v Africe. A co bych tam asi tak dělala, prosím tě? A kde jsi teda byla? Chceš to vědět? Jo. A budeš mlčet? Ano, jo, tak budu, no. Tak přísaj. No, přísahám, no. Jak bych ti to řekla, jsi jako jeden gorila potřeboval trošku zachránit před vyhynutím. Nepůjdeme spát? Kdy ne? To je 6:30. Jo, to je nejvyšší čas, ano. Hele. Kde spíš nejradši? Vlevo nebo vpravo? Uprostřed. Pod gorilou. Hele, neprovokuj, nebo... Nebo co?
nebo ti ukážu takovýho opičáka, jakýho jsi v životě neviděl. Co děláš? No co, no, svlíkám se, ne? Přece nebudu spát oblečený. Jistě, to je logický, že jo? Přece nebudeš spát oblečený. Jistě. Ty se běžně slíkáš ve skříni. Cože? Nic, nic, že ty se vlastně stydíš, no to je logický, jo, jo, jistě. No, syn tě, se nemám za co stydět. No, nekec se. Teda já mají čumem. Ty máš takovýhle svaly, jo. Co? No, to je nevěře. Já vždycky myslím, že jsi tlustej. Hele, natoč bodíka. Jo. Na kterou, šéfe? Na sedmičku. Na sedmičku, jo. Tak, dobrý. Akorát, že nemáš žádný chlupy na prsou, viď? Co? No ne, že jsi takový holátko, no. No to se ti nelíbí. Já jsem neřekla, že se mi to líbí nebo nelíbí. Prostě k čemu nějaký takový chlupy jsou, viď? No nevím, no říká se, že jsou znakem možnosti, aspoň některým ženským se to tak líbí. Jo. No? Ty, ale to by mě zajímalo, proč. Ne, fakt jako, v čem je chlupatej mužský lepší než nechlupatej? Vydrží díl, jo? Nebo dělá to líp častic, když se voholí, tak se mu snad zkrátí. Ty. Ale já jsem jednou depilovala Alberta náplastí. Nic se mu neskrátilo. Spíš naopak mu vynik. Zkus to taky. Náplastí? Říkám, třeba ti taky vynikne. Já to nepotřebuju. Ty budeš spát v kalhotech? Co? Tam, no, jestli budeš spát v kalhotech. No, co? No, to... To nic, no tak jako... Takový divný, nezdá se ti. To je divný, jo. Tak dobrý, je dobrý. No, co? Si utáhni pásek, ať se ti odkrví spodek. Prosím tě. Stydíš, no, já to chápu. Cože? No, že se stydíš. No, nestydím, prosím tě, proč jsi měl stydět? No, stydím. No, nestydím. No, stydíš. No, nestydím. Tak si je sundej. Tak zhasni. Vidí, že se stydí. Stydím. Já se klidně sundám. Jsme dospělí lidi, tak se prostě mám chovat normálně. Dobře, klidně se sundám. To je problém, že nevím. Musím. Tak. Ty tady ses rozhodl postavit stanovej tábor? Prosím tě, nechte. No, je to. No. No, jsou. Jo? Je, vidíš, no. A jsou dole, no. Prostě. Jaký problém. Souhleme. No, a je to, viď? A teď zhasni, jo? Hej.
Já nemůžu. Ty neumíš zahasínat? No, vím, ale já nemám spodky. Jako, ty nenosíš spodky nebo šli s těma kalhotama? Já nemám rád, já nesnáším, já prostě nenávidím, no. Ne, jakože nemáš rád spodky, to chápu. No. Akorát víš, co nechápu? No. Co ti brání v tom, aby si zhasnul? Nic mi nebrání. No tak zhasni, ne? Jak římskej císař, čověče. A nebo spíš jako kremrole. Půjčím na noc tvojí košili, jo? Cože, počkej. Děkuju moc krát, děkuju, jsi hodné, děkuju. Ukaž, co ti tady ujednala se mnou do té Bratislavy. No to je příšer. Je to možný, to... Co? No, nepromiň, ale ona měla vždycky hroznej vkus, ale tohle hraničí z příšerností. To jsi měl celou trubu pod sakem. Ještě jsem to neviděla, to bych umřela smíchy. Tak jako na spaní dobrý, jo, ale... Je, Oskar, já jsem si ti chtěla... Co si to děláš? Co? No, co? Jo, tak... A ne, nic, nic, já mám takový blbý periferní vidění. Jo? Jo. No, vidím dobře. Jo, ty, Oskar, já jsem si ti chtěla zeptat na takovou věc. Hmm? Víš, jako starýho kamaráda, no. Protože já potřebuji vědět pravdu, no. To ti nikdo neřekne, jo. No. Hele, počkej, než se začteš. Nemohl by ses na mě podívat a říct mi, ale i když to bude pro mě nepříjemný, já to normálně unesu, jo. Nemrknul by ses tak jako na mě zezadu a řekl mi, nemám poslední dobou nějaký velký zadek? Máš. Cože? Jo, opravdu? Jo, ale vypadá, že nemáš. No, teď jsem z toho úplně blbá. No tak, no. Protože já jsem vždycky chtěla mít takový ty ideální míry, víš, jo. Jak to mají ty modelky. Ne, jenom do těch 60, 90, 60. Počkej. No. 60. Ale on... Ne, samozřejmě, počkej, 90, 60, 90, no. No, ale to se mi nikdy nepovedlo, ale, no nikdy. Ale já jsem si myslela, že právě ty bys mě mohl třeba poradit, jo, protože vlastně si vlez tý skříně, já jsem viděla tu neuvěřitelnou jako muskulaturu, jo. To je fakt super, jo. Máš svaly, ty bys od minuty mohl být guvernérem Kalifornie. Prosiče, co však v Kalifornii. Blbneš? Co tady tak vyvádíš? Jaký vyvádím? Se normálně chovám přirozeně. Přirozeně, jo. Jistě. No normálně přirozeně procházím parfémovou mlhou. Prosím tě, a proč? Prostě dělají takhle všecky ženský, ne? No ty jsi to neviděl v té reklamě?
No jak ona tam přece stříkla a běžela, jo? Stříkla a běžela, jako aby celá vonila, víš, úplně všude. Prosím tě, ty to smrdí. Ale ti to smrdí, jo? No, voní to. Parfémová mla. Jo, ona to smrdí. Ježiš, to nechám možná tady v rožku. No, on je to držák teda. Já tady nechám i tohle. Tak budu mít takovou malou peřinku. Ono tady žádný teplo není, ale sekretářka, co bych chtěla. Mě pár omrzlinek nezabije. Jako není to blbý, no a trošku mě mrznou noženky, no. Samozřejmě nám mohla dát takhle, no. Mě smrznou kozenky. Já nevím, jestli... Už to je dobře. Já použiju tření. Ty jsi stačet, viď? Je, počkej, Oskare, než se zase začteš, jo. Já jsem se chtěla zeptat na takovou věc. Mm. Ale kdyby v noci byla zima, no. A to bych fakt musela klepat kosu. Je. Ty bys mě kousek neodmotal. Já si... Jenom takový ždibec. Ne, ne, já to nechci i s tebou, mě stačí ta deka. Jo, děkuji. Si vysuň. Mluvíme o té dece pořád ještě. Jo. Jo, je, ty jsi hodný. Děkuju. Děkuju moc krát. Děkuju. Máš to tady takový pěkně zabydlený. Úžasný, jak dokážeš všude rychle zdomácnit, viď? Co jsi to děláš? Co? Jo, takhle jako komůrku, viď? Jako komůrku? Jo, to je dobrý, jako, no, že budeme mít každý takový jako svoje soukromíčko, viď? To je dobrý. A tady může být takový to území nikoho, kde se můžou prohánět ty větry. Není ti zima? Co? No, že jo, jsem si říkala, víš, že jsi tak nalehko, ani spodky nemáš, bys mohl se nenastyt trošku. No a ty se neslíkneš? Ty bys jako chtěl, jo? No já jenom, tak... že by mu chláš košili. Jo, takhle. No, dobře. No, já si ještě nechám. No. Píšou něco. To je, že oni pořád něco píšou. Jo, tak. Oni furt něco píšou, že akorát já se dovím. Co? Nic. Ne, já jako, že ke čtení nemám nic. Jo, no. Ani televize se mi nějak do té kabelky nevešla, nevím, co takhle v půl osmi budu dělat. No, tak spí, no. Tak, tak a to si se mnou nemůžeš chvilku povídat. No jak povíte? Tak, no, tak já takhle v půl osmi přece neusnu. No, já si chci čít. Tak si tak co dělat? Hele, víš co? Můžeme kecat kraviny, nebo zespát. Já žádný kraviny, prosím tě, kecat nebudu. Víte, hele, mám normálně povídat, kecat a pak ale neblázni, já tady si budu čít. Chleně spí! Já mám nápad. Co? Zahrajem si nějakou hru. Jo, prosím tě, jakou hru? Jo. Hele, jak to bylo, když jsme byli malí, se to vždycky hrálo v noci. Na krvavý koleno. Jaký krvavý koleno? No, jak to bylo? Já už vím. Jedenáctá hodina odbyla a lampa ještě svítila. Dvanáctá. Já! Ty jsi pitomá! Já bych tě... Fuj, no vidíš, teď si tady, co je teď? Jsi s málem cvrknul, vej. Ale neprosím, neprosím, nech toho, lehni a spí. Jsi škrvavý kolem. Ale toho, lidi, pojdeš se, co se tady... Hele, pamuk. Já to tě akorát tak zvaštím. Vážně, podívej se, pamuk. No, paní, vidíš, pamuk. Já! Co jsi kecal, že jsi na ostro? Co? Vždyť ty máš spotky. No a viděla jsi je?
Něco jsem zalívá. Co blbneš? Ukaž. Co blbneš? Ukaž. Já na to musím na to musím rozvidět. Ukaž to. Pojď sem. Musíme ukážte, co to je. Co to je? Tak pitomá. Ty vypadáš jako Tarzan. Je to... Kde jsi to sebral? No, Džulka to dostala u benzinové pumpy. Kde? No, u benzinové pumpy, no. Za výměnu hleje u pumpy rozdávali tigrovaný spodňáry, no. Jo, to si počkej, pamatuju, jistě. Strčte tygra do motoru, ano. No. Strčil jsi? Ale prosím tě. Ty, Oskare, můžu tě něco poprosit? No. Sundej si je. Co? Já nemůžu spát vedle Tarzana. Já bych se smála až do rána. To se ti nelíbí, nebo co? Ne, to se může líbit akorát Julii, popravdu. Ne, prosím tě. Víš co, já mám nápad. Když se stydíš, tak já ti udělám takovou zástěnku. Co? No, takovou jako šatnička. No, a ty si prostě sundáš a já lehnu a spím. Ne, lehni rovno a spí. Já mám strašnou fantazii, já tohle nemůžu mít vedle sebe, chápeš to? Normálně, teď já udělám takhle šatnu. Pojď, jsem v šatně, jsem v šatně. Je připravená šatna, jo. Tak sundej si, já, co to děláš? Já jsem myslel, že jsou to věšáky. No tak udělej tu šatnu. No tak no, já ti udělám šatnu. No, dobře, no, tak už dělej, no. Už je šatna. Hele, to je nádherné. Jsou dole, jo? No. Tak jsou dole. Já se podívám, jestli zase nekecá. Co děláš, co vymneš? Ten tygr má ale velký bocat. Ježiš, ty jsi pitoma. Haló? Je, Džulko, ahoj. No já jen, jak se vám spí na těch palandách. Julka. Julíka, ahoj, ahoj, co je? Cože, já tě mám cože? Co to tam tak řve? Ale ne, prosím tě, já tady mám puštěnou na hlas televizi, víš? Jak můžete spát, když to tam tak řve? Víš, takovej... Strčte tygra do motoru! Strčte tygra do motoru! Julí, no, oni dávaj takový seriál o tygrech, víš, no? Lehni, ne, ty ne, já jim tak odpovídám, jako lehni a tak, víš, co? Ty opravdu nepřijedeš? Třeba nějakým nočním autobusem? Žulko, já ti blbě slyším, až se za vám zítra, jo? Opováž se před ní spát nahatej, slyšíš mě? Ahoj. Ty jsi co? Víš, co seš? Co jsem? Víš, co seš? Ty jsi mě málem udusil, blbče. Víš, kdo to byl? No to je. To byl Žulka, víš? Julinka. Co? Moje Žulka. Kdo že to byl? Julka, tady byla Julinka. A nemohla něco slyšet? Ne, vůbec ne. Strčte tyka do motoru, ten tyhle malé ocas! No to jsi nemohl být pohotové. A jak asi? To já nevím, jsi měl říct, že jsi v zoologický zahradě a zrovna na procházce. Prostě lehni a spí, no už. Nekecáš, vej. Lehni a spí, ano. Ty vypadáš jak polednice, prosím tě. Oberlic sehnát ty křivé pod pokličkou osoba. Hele, nezlob se, zasmíj se. Já si myslel, už si nemyslím. Ne, počkej. Hele, já vůbec nevím, co mě to popadlo, rozumíš? Já jsem vlastně nikdy nic takového neviděla, no. Co? Ale ty musíš mít hroznou žízeň, že jo? No ty jsi vůbec nepil. No to se musí dodržovat pitný režim. No, napij se. No dík. Jo. Ty máš taky? Jo, já taky. Ach. No. Tak jo. A my si musíme připít na něco. Tak já nevím, tak... A Jemír? A prostě na něco našeho osobního, takového pěkného. No taky, jo. Taky. Tak víš co? No. My si připijem na tu naši první noc v té společné posteli, jo? Tak jo. Tak ahoj, no. Tak ahoj. Teda mimochodem, když tak mluvíš o té posteli, jo? Víš, co mě napadlo párkrát? Teda párkrát, jo, možná jednou, možná ani to ne. Jo. Jaký asi seš v posteli? A tak, proč ti to napadlo?
Proč tě to zajímá? Ne, mě nezajímá, jaký jsi, prostě víš, co mě zajímá? Jako, co si o sobě myslíš? Ne, to je dobrý, ne? Jako, jsi dobrý, nebo nic moc, nebo jako, fakt jako rozumíš, jo? Já nevím, tak zatím si na mě nikdo nestěžoval. Taky chlapi? No proč chlapi? Jsi říkal, nestěžoval. Ne? Prostě to jsem tak říkal, tak dobře, tak zatím si na mě žádná nestěžovala, stačí? Tak tobě ne, viď? Počkej, moment, počkej. Která si tobě na mě stěžovala? Žádná. Ne, počkej. Ne, žádná. Ne, která si tobě na mě stěžovala? Ne, mě vypadalo, že to zapadlo. Ne, která si tobě na mě stěžovala? Teď, když si stěžovat nemohla, tak se prostě nestěžovala. Dobře, já ti to řeknu obecně přece. Je každému jasný, že kdyby my ženy, jako většina, jsme byli v posteli opravdu upřímný, byl by svět plný zamindrákovaný chlapu. A my bychom byli na to ještě už než jsme teď, a tak si radši nestěžuje. Víš, jak je to těžký neskazit předehru a pak vydržet, než dosáhnete orgazmu? Víš, jak je to těžký? To je těžký. No jistě. No a proč my teda posteleti vzdycháme a sténáme? Jenom proto, aby jsme vám udělali radost. A to je těžké. Čiš, pane, prosím tě, teď my si nemůžeme jít ani v klidu vykouřit cigaretu. Nebo usnout dřív než vy, jinak trpíte depresemi celý týden. A to je těžký a to je stresující. To je opravdu dojemný. No, a pak ten zatracený bod G. Kde ho má člověk hledat? No, teď vy ani sami nevíte, kde ho máte. Co pak mi některá řekla, že je víc nahoru, nebo víc dole, nebo víc vlevo, nebo víc pravo? To, aby člověk měl průvodce nebo mapu. Atmosféra, ta je důležitá, rozumíš? Atmosféra. A to vy vždycky zkazíte. A vy pak budete trpět depresemi až do konce století. Zatracený bod G. Kdyby ho člověk našel, tak je to dobré. S tebou se nedávám. To je bylo dobré. Nedá se. Jo, tak po dobré. Chceš jako všichni. Jenom, hlavíte, pod G, důček našeho vytrobe. Jenom ho najít. No v novinách ho nenajdeš. Co je to tady za chlápka tady? Co? No tady ten, tady v těch trenérkách. Tohle? No. Na Beckham. Jo. A co je to za chlápka? To je Beckham. No jako, ale kde to je, nebo no, co to je? Co? No to je Beckham. Beckham? Ne Beckham, to je Beckham. Jako zpátky šunka. Taková zpátky šunka, to je Beckham. To je Beckham, rozumíš? Ne Beckham, zpátky šunka, Beckham. To je Beckham. No a co jako dělá tenhle Beckham? No co dělá Beckham? Kope, ne? Kopáč na titulní straně. Jaký kopáč? Ale on nekope takhle, ale mu kope takhle. No to jsou nějaký debil. Jakej debil, prosím tě. Když kopu takhle, tak jsem novinář na titulce. A když kopu takhle, tak to jsem debil. Prostě takhle kopu, jsem novinář. Takhle kopu debil. Noviny debil. A to je Beckham, rozumíš, to je Beckham. Zkoušel jsi už někdy nějakou díru vykopat takhle? A co vykopat díru takhle? On kope díry, ale on kope domičuji, rozumíš? Domičuji, rozumíš? To je Beckham. Rozumíš, Beckham. Aby ses nezbláznil, jo, to je tenhle ten Mičudář. Ten čutálej fotbalista, aby si se úplně nezbláznil, tak nějaký tady idiot běhá. Jaký idiot? No ne, tak jako vidím chlápka, rozumíš, v trenérkách má takovou jako, že jo, vypadá jako takový vhodnej na výlet do Afriky, no je ti trošku podobný. No ne, tak já nemám brejle, že jo, tak úplně je to přesně, no prostě říkám, vhodnej do Afriky. Jo, a takhle pozor. Co? Pozor, on totiž, to je Angličan. Proč pozor? No, je to Angličan. Jako proč pozor? Jakože jazyk? Angličan, no. Jako pro mě? Jsou si žádnej problém. Jo. No jistě. Jo. Jako normálně plyně řekla. No, já bych mu možná spíš řekla, než plyně. Málo bych mu řekla, ale mu řekla. My name is Leona. My bod G is right dole. Jo, počkej, opravdu ho mám, opravdu je raj dole, jo? To vůbec není takhle jasný. No tak... No a prej existují polohy, jo? V kterých to je naprosto tutový, no. To se prej vůbec nemůžeš splést a rovnou na něj natrefíš. Jo, ale která to je? Já nevím. No tak, já jsem o tom jenom četla. No tak. A bylo to přesně popsané, chci vidět, co tam bylo. No. Ono to asi nebude těžký. Ale především, prej je úplně nejdůležitější. Žena musí ležet jako ovce. No jo.
Ale ona leží ovce. No, no já viděl ležet akorát krávu. No, a ona by mohla ležet jako kráva, viď? Takhle no. Mají ty čtyři nohy. Počkej, ale já ti to ukážu. My si to můžeme takhle názorně vyzkoušet. Si představ, jo, no. Že tohle je ženská. Jo? Tohle, jo. No, dobře, hele, tak jí uděláme takhle hlavičku, takhle jí udělám prsíčka, takhle jí pěkně roztrhnu nožičky. No, hele, netěž se, ona to nebude žádná krasavice, jo. Hele, to vypadá, že má na nohách lyžáky, čověče. A teď tam bylo. Muž vyvine silný tlak na spodní část ženina těla, to znamená asi takhle. Ježiš, ty jsi rozrhala. No a pak takhle rozdrbená malinka ty kovici. Ty jsi to roztrhala, ty jsi to roztrhala. Pokrát, že jsem ti tu babu roztrhala, jak by se ráno vedle ní vzbudil se vstyčeným stožárem, že jo? Tak pozor, tak to pozor, kamarádko, pozor, pozor, pozor. Když se tak vezmeš, tak to je zázrak přírody. Co? To je zázrak. A co je? Taková malinká věcička je z ní takovýhle vopr. O čem to mluvíš? Víš, kolik takových maličkatých věciček jsem viděla a maličkatýma věcičkama zůstaly? Povol, prosím. Atmosféra, Oskare. Neříkej, že zrovna tobě by se nelíbil třeba sedět u... Co sedět? Ležet u hořícího krbu. Si představ tu nádheru, jak tam tiše plápolá voheň. Do oken bubnuje déšť. Piješ skvělý červený víno, posloucháš takovou jako pomalou hudbu, jo? A miluješ se hned u toho hořícího krbu. To je nádherný. To je atmosféra. Co říkáš? Jsem se taky jednou miloval u krbu. Fakt? No. A co, jaký to bylo? No, jaký to bylo, tak... Pak mi to nějak přestalo myslet. Já jsem se druhý den probudil na oddělení popálenin. Je pak. Ať si říká, kdo chce, co chce. Nejbezpečnější místo na světě je postel. Cože postel? Jo, postel. Postel, že je bezpečný místo? Nejbezpečnější místo. Teď my jsme to jedno dělali na rozkládací posteli, jo. Ona se s náma sklapla a on si ho skřípnul. Měl ho pak 3 týdny v gipsu. Musel ho nosit takhle na takový pásce, víš, jako když máš zlomenou ruku. Já radši zhasnu. No, to bude lepší. Já taky radši zhasnu. Tak, dobrou noc. Dobrou. Já ho najdu, já to kečku. Mě někdo ukradl. Hergot. Co se to stalo? Malý blbej center. Leono. Jsi... Dej si studenou vanu a přidej změkčovač. Co? Promiň, já nevím, co to do mě vělo. Chvilkama to vypadalo, že to vjede do mě. Já už vím, co to do mě vělo. To asi bude tím, když jsem se s Džulkou, s Julinkou už asi 3 měsíce nemiloval. Neříkej. No, nespíme spolu. Neříkej. No to, co ti mám říkal, když to neděláme. No, to... no ale jako proč? Proč spolu nespíte? Co proč? No tak jednou jsem hlavně já, podruhý zase ona, pak zase chci já, ona ne, jo. Pak zase chce ona, já ne. Ti nikdy nepopadne takovýhle záchvat, víš? Jako teď tady, jako před chvilkou, jako že... Jo, to mi popadlo. Jo. Jednou na kuchyňském stole a hned si začala stěžovat, že prý je to nepohodlný, že jí pomačkám obrus, rozbiju anglický nádobí a rozmačkám makový šátečky. Ty máš rád makový šátečky? Ne, já mám rád povidlový, Žulka má ráda makový, já povidlový. Ty to si je možná měl dát stranou, když je má tak ráda. No prostě, když to do tebe přijde, co pak ty myslíš na makový šátečky? Tak já na ně nemyslím nikdy, protože je nejím, to mám jednoduchý, že? Tebe nikdy nic takového nepopadlo?
Jako v kuchyni. No prosím, jak můžou ženskou napadat takovýhle věci v kuchyni. Víš, co my tam máme za vzpomínky? S těma pánvema hrncema. No to je příšerná představa. Já nevím to. Ale víš, co občas popadne mě? Chceš to vědět? No. Ale já na to radši přizásnu, jo, abych se nestyděl. No, jo. Já si občas představuju, že až budu mít prachy, tak si koupím pokoj plnej zrcadel. A teď si představ krásný intimní osvětlen. Udělej mi svíce. Co? Ať máš dokonalou představu, udělej mi svíce. No, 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 tak, tak, tak. Tak, tak. A teď se. Jo, jo, to bude dobrý. No, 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 tak, jo, tak, tak. Hezky. Ty a tenhle nějaký zaprcatělej. Co? No víš, jestli bys nemohl nějaký pěkný. Jako? Takový jako důstojný, třeba secesní svíce. Seces? No. Seces? No. Seces. Seces. No. Jo, ten je strašně secesní. Jo. Ano. Teď to máš. Intimní osvětlení. Všude zrcadla. A já se miluju mezi všema těma zrcadlama. Jako s někým, samozřejmě, ne sama. Já jsem hlavní představitelka v přímém přenosu šíleně z prostýho filmu. My jsme jenom dva. Ale vypadá to, že je tady narváno. Ty počkej, ty když mluvím o filmu, viděl jsi Zákon touhy? Ne, neviděl. Ty jsi neviděl Zákon touhy? Ty, tam je scéna mezi dvěma chlapama. Co? Jak? Tam se neděje nic jiného, než Antonio Banderas, jo, stojí, má v puse zasní cigáro a říká druhýmu herci, aby mu zapálil. No. Nic víc než fuego, por favor. No. Teď si to představ. Ten nádherný. Mužný, krásný Antonio Banderas, rozumíš? Cítíš, jak z něj stříká ten sexepil? To jako je španělský, takový jako toro, jo, toro. To, jo, to je ono. To je fuego. Por favor. Muchachita. Čečenica. Jaký film jsi ještě viděl? Jaký film jsi ještě viděl? Jaký film jsi ještě viděl? Už jenom Čelisti. Co? Jo. Oh, ty, Oscare, mě nikdy nenapadlo, že by mě scéna mezi dvěma chlapama dokázala takhle dostat. No. Pojď to zkusit ještě jenom, no. To bylo krásný. No, no pojď, to... pojď. A teď musí zvonit telefon. No. Haló, co? Je, Julko, ahoj, ahoj, no, že voláš zrovna teď? Co? Já tě blbě slyším, cože? Já jenže jsem měla přetuchu, že jsi se právě líbal s Leonou. Cože? Ale já jsem se s Leonou nelíbal, prosím tě, proč já bych se s Leonou líbal, to je blbost. Ona mě ani nemůže ani vzrušit, co pak mě mohla vzrušit, prosím tě, na to, že ještě bych se s ní líbal. Jen jestli nelžeš. Víš dobře, že moje přetuchy mě nikdy nesklamaly. Ne, ne, já, hele, Julinko, já tě blbě slyším, tak já tě zavolám zítra, jo? Tak ahoj, ahoj, ahoj. To není možný. Tady jsou skryté kamery. To není možný. Houby skryté kamery. Ne, jsou. To byl příklad ženský intuice, abys věděl, ty srabe. Pokrytče, pokrytecký. Já jsem tě dobře slyšela. Rozumíš? Jsem dobře slyšela, jak jsi říkal, že tě nevzrušuju. Popěkně hnusný od tebe.
to... Ale to bylo jen tak, no. Babi řeč nestála, no. Opravdu? No. Tak no, prostě jsem koukala na Biák, kde to spolu zkoušeli dva chlapy, ne? Krásný umělecký film. No, neříkej, že tobě by se nelíbilo koukat se na to, jak to spolu dělají dvě ženský, že jo? Tak, no tak, líbilo, no. No a vidíš to. A vidíš to. Co? Jenže. Já koukám na krásný umělecký film a ty myslíš akorát a koukáš na porno. Prosím tě, teď na něho koukáš taky. Co to po... Já? No. Kde jsi k tomu přišel? Ty jsme, prosím tě, na něho nedávno koukali spolu. Spolu? No jistě. Zvlázně jsem to viděla jednou v životě, to jsem byla někdy na střední škole. No, vidíš. A teď jak oni přitom dělají, hele. To jako myslíš, že všichni museli přitom dělat takový, víš to, jako... Du bist große! Jo! Já radši zhasnu. Kume. Takže ty teda masturbuješ? Ježiši, já jsem si říkal, že tady ještě něco chybí. Jsou dvě hodiny ráno, my jsme ještě nemasturbovali. My jsme ještě neprobrali základní téma, masturbace. Ještě štěstí, že jsi na něj vzpomněl. Ale víš, co se mi na tobě líbí? No. Chceš to vědět? No, chceš to vědět? No, no, nic. No, tak vidíš. No, no, nepočkej, nespi, ne? To víš, že se mi něco líbí, že ty máš krásný rameno, člověče. Nechaj na mě, moment. Hele. To vypadá, že jsme se holili ve stejnou dobu. Ty, ale to je začarovaný kruh, vy. Co? Jeden volíš a tři tvrdý tlustý narostou. A oni jako říkají, víš, zkouší takový ty depilátory, ty náplasti. No, to je tak strašná bolest, jo. To je jak čínský mučení. Jo, jo. A co my? Co my? Víš, co to je denně se holit? Tak ho chci říct, že to je blbý. No, no. Co mě to namlouvá? Co? To je nejhezčí chvilka ve dní každého muže. Cože? Každý chlapu se ráno přece těší před to zrcadlo do té koupelny. Možná někdo, jo, kouká chvilku na sebe, říká, no, tebe neznám, ale umeju tě. A pak, když se rozkouká, říká, ty vole, není blbý, ale. Ukaž se. Dost dobrý. To chceš srovnávat s našima ženskýma starostma, blází? Ty si chceš prostě hádat, jsou dvě hodiny ráno, ty se chceš hádat. Já se nechci hádat, protože vím, že vyhraju, že jak mě to nebaví se hádat, když vím, že... Ty, že vyhraješ, jo? Tak pojď se hádat, pojď. Chceš to? No chci. No pojď hádat, pojď. Klidně. No pojď. Klidně. Klidně. Tak pojď. Klidně. Menstruace. No, prostata. Porodní bolesti. Prostata. Už si říkal. To, no tak dobře, tak začneme od začátku. Klidně. Skolink infarktu. Celulitída. No tak to neplatí. To zase nečteš. Kdyby si četla, tak by si zjistila, že 20% mužských trpí tou centolitridilitidou. Tou, no tím. Prostě, no. A mužským, protože ženský snad na infarkty netrpěj. Chápiš, že ho kratší dobu. Ale ženský zase dřív ze stárno. Prostata! Kolik těch prostat máte? No, chlapi mají strach, že zklamou. Ale za to vždycky dosáhnou orgazmu. Za to pro nás to není zdaleka tak jednoduchý. Jo, a co, tahle teta, přičastá, tahle teta. Co to na mě dělá? Ejakulace! Mluv laskavě je o sobě, jo? Tenhle problém každý chlap nemá. Co? Za to rozstrženýma punčocháčema, těma trpějí všechny ženy. No a co drama s tím, s prezervativem, no? Prezervativ, v dnešní době nějaký drama, no, jo? A co naše antikoncepce, nitrodiložní tělízka, pesary, pilulku, kterou vemeš před a je průser, vemeš jípo a je taky průser. Jo. Jsem prostě vyhrála na plný čáře a ty jsi prohrál. No, tak se vyhrála, tak se vyhrála. Na to jsem ještě nemenovala menopauzu. Návaly, deprese, první vrásky. A neříkej, že menopauza je něco jako andropauza, nebo tě praštím! Ale pořád je to jenom pauza!
Co pak je to nějaká výhoda dožít se vysokýho věku? Albert je o 3 roky starší než já. Co se mnou bude, až tady jeden z nás nebude? To snad abych se nechala zapsat do spolku vdov? Ty chceš spát? Holko, co pak můžu, když ty zavřeš tu kapačku? Ty seš jako všichni chlapi. Nikdy není ta pravá chvíle mluvit vážně. A já tady s tebou nebudu. Nebuď. Takže nebudu. Nebuď. Já budu na dálnici. Ať se mě tam sežerou vlci, medvědi. Veberky ti sežerou. Blbe. Ať se mě tam znásilní všichni týráci, co pojedou okolo. S tebou nebudu. Vdovský spolek, to je jediný, co tě zachrání. Kdo by si tě taky vzal? Počkej, počkej, počkej. A co třeba ty? Ty by si mě, kdyby nastala taková situace, třeba nevzal. Teď je nám spolu hezky, ne? Si spolu pěkně rozumíme. V posteli by nám to mohlo klapat. Tak muselo bys to vyzkoušet, no ale... Ty jsi o tom někdy takhle nepřemýšlel? Tebe to opravdu nikdy nenapadlo? Napadlo. A tebe? Teď mluvíme o tobě. No ale jako, když tě to teda napadlo, tak jsi na mě myslel jako spíš na nějaký vážnější vztah? A nebo jenom na takový krátký, rychlý šukání? Já měl jenom takový sen. Erotický. No, právě jsem se miloval. Jo, tak. Když jsem jednou zjistil, že stojíš za záclonou a díváš se na nás. Jo, jako ty jsi to dělal, jo, a já na vás přitom koukala. No, zpočátku jsem si z toho vůbec nic nedělal, ale pak si mě rušila do té míry, že... Tě zvadnul? A právě naopak. Já jsem nemyslel na nic jiného. Pořád jsem se na tebe díval. Jo. A jak jsem se tak díval? Jo. Tak si se najednou začala slíkat a zůstala si v korzetu, v síťovaných punčochách a v botách na podpadku. A pak si na mě začala dělat. To vypadá klížu zmrzlinu, prosím. Kamal, baby. Tak jsem se k tobě rozběhl, dostanul jsem záconu a ty jsi byla pryč. Bode, ti to byl jenom sen, ne? Moment. A co to bylo za holku, co jsi to s ní dělal? Nevím. Měla na obličeji polštář. Jo, to byla tak ošklivá, jo. Právě jsem ji udusil. Co? Ty jsi to dělal z mrtvou? Zabil jsem ji. Protože v posteli moc kecala! Nemáš jízeň? Jo, děkuju, strašno. No hop. Jo, dík. Ty ale teď mě řekni jednu věc. No. Proč? Proč vy chlapi v nás ženských vždycky potřebujete vidět děvky? Abyste se dokázali vzrušit. To je nějaká móda nebo co? Tyhle ty korzety, boty na podpatku, síťovaný punčochy?
Ty mi dnes večer nedáš pokoj, co? No a proč mi vždycky zase v nás chlapech chcete pořád vidět jen piráty nebo... Prosím tě, kdy ti přitom která řekla, aby ses připnul dřevěnou nohu? Nebo aby ses dal pásku přes oko? To my musíme utrácet prachy za tyhle ty korzety, boty na podpatku, síťovaný punčochy vám? Vám stačí akorát tigrovaný spodky od benzínky? Jo, tak pozor, kamarádko, pozor. Sexuální průmysl vládne ženám, ne mužům. A kde jsi na tohle přišel? Byla jsi někdy v sex shopu? No ještě to, tak ty jsi tam snad někdy byl. Jo, já tam byl. Fakt? Jo. A co tam mají? No co tam mají? Mají všecko. Jako úplně všecko? No, úplně všecko. Jako i potraviny? No, takhle, oni tam mají desítky, stovky a tisíce těch pornokazet a taky tam mají desítky a stovky a tisíce těch, a teď mi promiň ten výraz, jo? Pindourů. Různých velikostí a různých druhů, víš, a různých barev. Takový malý, veliký, tlustý, tenký, takový to a s očičkama, bez očiček a takovýhle. S očičkama? No. K čemu potřebuje očička? No, aby lépe viděl. No a to až bude starý, tak to bude potřeba taky brejličky, že jo? No to i hulčičku. No to bude potřeba trošku podepřít. No a taky tam mají ty vaše. Což? Ty naše tam mají taky. No, ty vaše tam mají taky. Ale jenom dvě. Chuděry malý. Zas tak malý nejsou, ale chuděry to jsou. Oni sedějí takhle v koutku. Takový smutný, zaprášený, zmuchlaný a unavený. To je strašný, co si ty lidi dokážou vymyslet, vy. Teď za pár let už to budou dělat jenom u počítače a budou mít přitom elektrody v uších. Počkej, jak? No, to jsem četla, že virtuální sex, tam je naše budoucnost. No jo, budeš mít stejný pocity jako při tom normálním, akorát ti třeba nebude hrozit žádná nemoc. No, počkej. S tím já nemůžu souhlasit, protože já si myslím, že lidi si nikdy neobejdou bez osobního toho... Čeho? Osobního dotyku. Oni se neobjedou nikdy bez něžností, bez pohlazení, bez polibků. Teda ty jsi to, Oskar, všim se z toho. My se známe tak strašně dlouhou dobu a o těch věcech jsme spolu ještě nikdy nemluvili, že? No, tak to bude asi tím, že některé věci se nejlíp říkají v posteli. Jo, se nakonec na mě i přestane zlobit, že jsem ztratila ty klíče od auta, co? To je dobrý. Jo, vážně. Je nám spolu fajn, ne? Jo, krásně. Teď my jsme tady spolu prakticky nahlí. Pozor, já mám ještě spodělady. Všim si z toho. Jak se za každou cenu snažíme to naše přátelství chránit. To je hezký, že jo? Já tě mám strašně ráda, Oskare. Já tebe taky. Vážně. Si jako myslíš, že by sex mohl to naše přátelství nějak ohrozit? No, to by mohl, no. To by mohl, jo? To jo. No tak asi jo, když říkáš, tak jako nebylo by už toto tež, to jako ne. To určitě. Bylo by to mnohem lepší. S tebou se nedá chvilku mluvit vážně. Ale proč by se tím mělo všechno zkazit? Řekni proč. Zavaž mě v oči! Co? No jistě,
Zavaž mi voď. Víš co? To. My si zkusíme tu krásnou scénu z filmu 9,5 týdnů. No jistě. Tu u Leničky, no tu jak jí nutí, aby jedla jahody ze šlehačkou. Pojď. Zavaž mi oči. Prosím tě, čím, ať je to mám zavázat v oči. Je to Bernáde, ten nejkrásnější filmová scéna. Hele, já budu jako taky messenger a ty budeš ten Rourka. Jaký Rourka? No ten Mickey Rourka, rozumíš, jak jí nutí, aby jedla ty jahody ze šlehačkou. Pojď, zavaž mi oči, pojď. Pojď! Jdu, no. No, jdu. No, chceš? Tak pojď. Tak, ano. Tak. Ježiš, to je krásná vůně, co to je? Santalový dřevo. Jo, takhle, ano. Tak, a teď mi dej pytel plnej jahod, jo? Myslím, že teď seženu pytel plnej jahod, abych šel nakupovat. Ale ne, musíš mít fantazii, rozumíš, fantazii. No, fantazie by byla, ale krám tu není. Ale ne, já prostě potřebuji pytel plnej jahod. To ne, jak to v tom filmu bylo, rozumíš? Jak to ten Rourka na ní vysypal celý ten pytel těch jahod a pak to z ní kousek po kousičku slízal. Pojď, no. Pojď. No, tak pojď. Jo, pojď. Co jsi to na mě vysypal? To je popcorn? No teda opravdu ty máš ale fantazii. No nic jiného neměli, no. Ty jako... Čím jsi mě to zavázal v oči? Smrdutou fuseklí? S tebou se nedá opravdu dělat nic. S tebou se nedá hrát ani na tu krásnou scénu z filmu 9,5 týdne. S tebou se dá hrát možná akorát tak na film Mumie se vrací. Haló? Ahoj. Já jsem spala. No, co tu děláš? Teď jsem dorazil domů. Dám sprchu, kouknu na sport, znáš to? Jo, znám, ano. Prosím tě, v ledničce máš, myslím, jogurt. Jo, jogurt. Já už zase spím, jo, abych se moc neprobudil. Pa. Hezky se vyspí. Čau, Alberte, čau. Ty jsi mu lhala? No, lhala. Buď rád, když mu říkala, co tady se mnou děláš, tak tě zabije. To či to byl nápad tady jahody Rourka? Mě zajímá duchovní láska. By se ti líbilo dělat to s mrtvolou. Počkej, Leono, tantrický milování. A s pořádnou ženskou nevíš, co si počít. Leono, tantra, pojď. Leono, tantra, pojď. Pojď. Na Tatrou zábudu. A nikde se neblízká. Tantra, rozumíš? No takhle. Tak, pozor. Tak, tantra, stop. Opakuj po mně. A jaký pak honio, nikoho nehoď, prostě sedni si, sedni si a dej nohy křížem, no. Ano, aby mě to jako pěkně zkušalo, myslíš. No ale ne tak, lotosový květ, ano, jsi zrozena z lotosu. Jo, lotosový květ, tak pěkně, lotos a stop. Nyní začíná rituál. Oj. Stop! Ve skutečnosti jsme všichni nahatý a zaklínění jeden do druhého, ano? Stop! A nyní... Kmitej nohami. Haňa. Stop! Hopatračo! Hokkaido. Hopatračo!
Nyní kliníme. Kliníme. Sem, moje ruka sem, moje noha tam, moje noha sem. Tak. To je nádherný. Leono, a v této poloze zůstaneme zaklínění. Nehnutě. Ano. 15 až 20 minut, ano? Cože? Cože? Já ti říkám, nehnutě. Soustřed se, ano. Ne, neboj se, já mám taky ráda něžnosti. No tak se soustřed se. Pane. Leonko. Ano. Leoničko. Ano. Co cítíš? Oskarečku, to se ani neptej. No cítíš tu energii? No tak to je jediné, co necítím. Ty necítíš, jak stoupá? No to už vůbec necítím. No tak se soustřeď. Já se soustředím, ale to... No. Počkej. No. A teď něco cítím. No. To má být ono. No ano. A já to cítím. No ano, ty. To je ono. To je nádhera. To je nádhera, to není, no. Ale cítím to. To, no. To je fakt ono. No ano. Já to cítím. No. A byl jsi to ty nebo já? Ježíši Kriste. Ježíš, je to možný. Člověk vám chce být něžnej, ale vám stačí, když vás chlap popadne a povalí rovnou na postel. Už aby to bylo. Ale, ale Oskar, já mám teď taky jaký problém. Okay. Člověče, já mám furt zaklíněn. Jak já budu řídit auto? To bych na jednu nohu z okýnka. Jak já tě odklíním. Julka. A ty jsi to típnul, jo? Jo. To jsi neměl, to jsi neměl. Víš, co je zvláštní? Zpočátku vypadá všechno skvěle, velkolepě. Jo. Ale pak něco selže a lidi se začnou milovat jednou za čas. Jednou za 3 měsíce, viď? Jo. Co si myslíš? Vždyť já čekám na takovýhle krásný romantický večer s Albertem. Možná už celý život. Marně. Ale víš, proč to je, jo? Protože si člověk začíná být tím druhým moc jistý. Jo. Je ti jedno, co máš doma na sobě. Přestaneš se sebou zavírat dveře na záchod. No jo, já třeba ležím v koupelně. Co, jako na zemi? Ve vaně. Jo, tak já myslím, že jako ležím. Koupu se. Najednou se otevřou dveře. Vstoupí Julka. S natáčkama na hlavě, s cigaretou v puse, sedne si na mísu. Ještě si přitom luští křížovky. A já na to čumím, jak pak si namaže nohy nějakým smradlavým sajrajtem, zabalí si je do igelitu a do postele spát. S okurkama na oči. Jo, vidíš, já používám brambory. Smrdí to, že by člověk brečel. Víš, já se nejradši miluju v tichosti a ve tmě. Já musím odstranit i fosforskující panenku Marii, jak mě ruší, víš? Ale Julka, ta má všude rozsvíceno, kazeťák naplný pecky, ale nejvíc mě může naštvat, když se pak zeptá, tak co? Jaký to bylo? Byla jsem lepší než ty přede mnou? Jak já to mám vědět, když jsem před ní žádnou neměl? Cože? Ty jsi taky neměl ani... Nekecej. To je zajímavý, že se tě takhle ptá, jo? To je zvláštní teda. Protože, co se tak jako pamatuju, jo, tak většinou chlapi vyžadují konfrontaci. No, vždycky se ptají, že jo, tak jako, jaký jsem byl, nebo mám ho velký, jo. Ne, to kvůli vám vymysleli takový to, víš, jak si to ty lidi dokazují po telefonu. Sex po telefonu se to jmenuje, no. A prosím tě, ten existuje pro vás. Pro ženský. No jistě. No, pro, vůbec neumím představit, že by existovala ženská, který by se líbilo, když někdo funí do telefonu a říká, jsem kanec, udělám ti to. Prosím tě, jaký to může udělat, když při tom telefonuje. Ne, vy hlavně neumíte předstírat. A jak víš? No jistě. No, jak tak, víš? No tak ty speciálně, no, vůbec no, ne. Jak víš? Jak no víš? Tak promiň, ale tebe si neumím představit, jak si zkoušíš něco třeba s nějakou ženskou po telefonu, jak to na ní jako, tak jako hraješ po telefonu, nebo jak třeba přijdeš domů. A... Jak víš? Tak to pojď zkus. Tak teda pojď. Co blbne? Ty si vem jeden telefon. Co blbneš, pojď spát. Já si vezmu druhý. Co děl? Je, hele,
No, teď už nám nikdo nezavolá. Tak. A ty mě zkusíš zbalit po telefonu. Jo, protože jo. Jo. Obázním, no, tak se ukáž, jak umíš předstírat. Sokolíku. Se dívej. Sokolko. Jako jeden noc a ty mě vytočíš. No. Jo, a já no, spím, tak. Jako jo. Už to zvoní. Herkot, vytáčím. Crrrr. Crrrr. Halo? Kdo to volá? To jsem já. Ahoj. Kdo volá? To je nějaký úchyl. Ne, to jsem já. Ahoj. Ahoj. Oskare, no, ahoj, jo. To jsi ty, no, to jsi někde ožrál, ne? Ale ne, já jsem spál, jsem se probudil a tak jsem si říkal, že bych tě mohl zavolat, že bychom si mohli tak trošku popovídat, co říkáš? Jo, no. A o čem si chceš povídat takhle ve tři ráno? No, tak já nevím, tak jsi, ty jsi ženská, tak ty víš, o čem bychom si mohli povídat, ne? Tak já jsem ti snad nevolala, ne? Tak já vím, tak jak jsi ženská, tak bys mohla vědět. Proboha, nemůžeš to zase nechávat na mě, co? Rozumíš, to musíš se mě zeptat, jaký mám prádlo, co zrovna dělám a takový ty věci, co se ptají všechny ty chlapy těch ženských, ne? Halo? Halo? No, tak dobře, tak co třeba o módě? Počkej, ty mi jako zavoláš ve tři ráno, aby ses pokecal o módě. A tak jsem ti říkal, že jsem se probudil, a tak jsem si říkal, že bychom si, a byl jsem to, no, rozrušený. No, tak to jsi asi vypil hodně kafí na noc, že jo? A ne, já jsem byl vzrušený. Cože jsi byl? Jsem byl vzrušený. A proč jsi takhle, když tu náhle byl vzrušený? No, tak když tu náhle, tak člověk náhle je vzrušený. Tak jsem byl vzrušený a chtěl bych se tě dotýkat. Což? Ty jsi chtěl dotýkat mýho těla? Jo. Jo, a kde by ses ho tak chtěl dotýkat? Tak já bych se ho chtěl dotýkat na ňadra. Jo, no víš, když tak o tom přemýšlím, jo, tak já bych se taky chtěla dotýkat, ale jo. Ne na ňadra. Jseš nahá? No, úplně. Akorát mám na sobě, víš, ten korzet, to, jak se ti o něm zdálo. Já mám zase na sobě tygrovány spodňáry. Musí být pěkný, no. No. Máš na sobě kozačky? Jestli spím v kozačkách? Jo. Promiň, ale my už 3 měsíce topíme. No tak, tak si představ, že máš, no. Já vůbec nevím, jak se to dělá, jakože si člověk představ. To zkus, no. Mně nikdy nenapadlo, že by se ti líbily takovýhle čuňačinky, no tak si oblíkám kozačky, jako, že... Víš, že máš krásný nohy. To teď jako myslíš vážně, jo? Jo. Haló? Haló, a teď? Ano. Teď si strč. Co probá? Prst do pusy. Jo, takhle. No, ale kerej. Já nějak nemám žádný volnej. Já mám v jedné ruce sluchátko, v druhý telefon, no tohle už jaký použití. Řekni, že se ti to líbí. Tohle? Řekni, že se ti to líbí. Jak se mi tohle může líbit? No, řekni, že se ti to líbí. No, tohle přece se mi nemůže. Řekni, že se ti to líbí. A takhle se mi to přece... Řekni, že se ti to líbí. Takhle, Oskar, řekni ano. Takhle to nemůže. Řekni ano. Ne, ale řekni já ano. Takhle to přece nemůže. Řekni ano. Řekni ano. Ne. Mě z toho vzdychání strašně rozbolela hlava. Co je? Co děláš? Se znaš tvál? Počkej, ne, moment. Já počkej, ty se zlobíš, opravdu. Já jsem říkala jako, že ne, ale znáš to. No, ženský většinou říkají ne a přitom myslej, jo.
Jenomže já když jsem teď říkala ne, tak já jsem myslela takhle ne. Víš, já bych strašně chtěla, jako aby to bylo i tady a tady. Rozumím, že jako tohle je dobrý, no, ale bez toho tady a tady je to takovej tělák, no. Já měla z těláku vždycky trojku. Například, jak jsem říkala, že třeba neumíš nic předstírat, no to je jedna z věcí, za kterou tě úplně mil. Co to mil? Oskare, když tak tady na to koukám, tady je vlastně docela tma, viď? Tak jenom tady ta lampička svítí, tamhle koukám. Zde jedničky občas nějaký světlo. Jak jsi to říkal? Že se ti to po tmě líbí. Víš, že mě strašně. Tak teda pojď. Já si rozsepnu tu košili a takhle knoflíček po knoflíčku, ale ty mě ji pak budeš muset sundat, jo, aby to bylo jako tak 50-50, jako 50-50 myslím. A my se vykašlem na nějaký blbý předsudky, jo, že by se dva kamarádi spolu nemohli, no, že by se spolu nemohli něco začít. Já vím, že to bude dobrý a ty to víš taky. Tak možná už pojď. No tak pojď. Tak pojď. Ty spíš. Kurva. No je to možný. Je to možný. Že ty chlapy někdy nikdy nepoznaj, kdy je ta pravá chvíle. Jsem blbá. Jsem blbá, pitová, naivní. Už to všechno jedno. Tady jsou ty pitomí ztrácený klíče od auta. Teď už si je můžu strčit a kovat auto. Ježišmarja. Oskare, ty nespíš. Co tam na mě koukáš? Já jsem to chtěla zkusit. Hele, jednou, prosím, ty se zlob, ty se šít pryč. Počkej, já to chtěla zkusit jednou v životě, zítra zapomenem, že... Tady je náhradní. Už asi fakt spí. Co jsem ti říkal?